Čau lidi, vítám se do dalšího videa. Teďka hrajeme na Minehubu a je tady se mnou Kohout. Takže budeme stavět takový údolí. Tady můžete vidět, jak to vypadalo předtím. To celkem pěkný a teďka to musíme postavit tady. Nevím, jestli to bude úplně lehký, ale no, půlku lesa jsme tady vypálili. Jo, a ten můj starý dům, tak on nám ho jakoby si tam někdo dal residence, takže jsme o něj přišli. Teď tady všechno naše dřevo, protože jsme tady vypalovali les a vezmu tohle a můžeme jít, takže můžeme to jít tady stavět. Takže tady to tady nech vyvýšený a jdem na to. Nevím, dojdi na kytky. Jo, já jsem to teď... Ne, já jsem ještě nevzal se, ne? Ne. Jo, tak, dobrý, já už je mám. Dík. No, či tam mám lopatu. Ok, jo, dík. A potřebujeme ještě něco koupit. Kde to je? Na to není podvadění. Sakra. Ne. Ty jsou moc hnusný, ty ne, asi. Já. Aha, já nemám moc peněz na to, abych koupil úplně všechny, takže takhle. Bone meal. Já už jsem koupil. Okay. Budeme to stavět asi z břízových stromů, pak ty tady zůstanou, ještě tady to nestěžilo. Prosím, ať tady je někde saplingy. Ne, nejsou. Oni tady nejsou. Ale já potřebuji břízový. Jo, tak jdi natěžit nějaký břízy, když tak. Já tady sedím do to. Ne, tady tu natěžil, dobrý. Jen tady někde uděláme cestu. Vážně bych chtěl napodobit ten, co jsme měli minule, ale to se nám asi nepovede. Tam ten jsme stavili, nebo já jsem ho stavil hodně dlouho. Tak, teďka my ještě potřebujeme, jak se to craftilo, sakra. Dík. Bylo uhlí, stejky a dřevo, myslím. No, počkej. Nevím, počkej, já si něco dělám. Hej, a ty jsi tam včera dala pak ještě ten? Ty jsi včera mi tam dodala ten včelí úl? A kde jsi tam vzal? No, tam včera, jak jsme měli ještě tamto údolí, tak on tam byl, včelí úl. On tam pak byl z ničeho. Sakra, ono mi to nedroplo, aha. A jo, tak nevím. Tohle je blbě. Ten by to neudělal. To mě trochu naštvalo. To bude lepší bez té kůry. Hej, teď se neblbě.
Takhle? Dobrý. Ne, počkej, tady nepotřebuji. Jestli potřebuji udělat ještě tu znova věc jenom. Zatím můžeš jít na další kytky. No, ne, já mám hodně u sebe, ale jako dojdu nám za chvíli zase. Tady bude táborák. Ne? Tak to si nedoufám, tak to doufám, že ne. Jo, jenom chci říct, že to, co teď budu stavět, takže to je inspirace od Matyho. Když se to líbilo, tak jsme to předtím už postavili, ale no, nedopadlo to moc hezky. Jednou jsem to stavěl v kreativu, ale moc hezky to nebylo. Tak předtím jsem to postavil v mý starý basece, jenomže to dopadlo ještě hůř, takže. No, co to? Co? No. Jo, můžete nejíst. Jo a ještě vám v dalším videu vám ukážeme teda prohlídku toho domu, jenomže tam nebudeme moc těžit, otvírat dveře a takové věci. Takže to bude trochu horší, no. Hele, možná, že já to tady... Co? OK, tak až na to... Tak když tam chci tam někde kouknout a můžeme si tam něco postavit, že tam uděláme až cestu to údolí, že tam můžeme postavit. Si uděláme jenom lopatku rychle. A já to dovedu. Tady má někdo rezidenci, aha, takže u nás má někdo rezidenci. A mě tady nejde z něčeho nic stavět. Nebo jde, ale nejde mi tady okopávat to pole a všechno. No, to je jedno. Stavět mi tady jde, ale nejde mi tady jakoby kopat. Nebo lopatou mi tady nejde, jakoby. Jako... tak to blbý. No a jestli ne, tak víš, co máš dělat. Tady máme umělý jezírko, všechno možný. A tady začíná naše údolí. On tady veže někdo má rezidenci a nejde tam. Kytky tady jdou pokládat, to je jediný, co tady jde dělat. Tady nejdou ničet bloky. A tak to nevadí. Halo? Místo asi jenom seká. Pojď se mít za mnou, prosím. Dík. Aha. To ještě chvíli bude trvat. Než to uděláš. OK. A zkus tady zničit nějak, zkus zničit trávu. Nebo prostě trávu, ale, no. Tak to je to jde, tak... Jo, dobrý, mě to jde, ale tu lopatou mi to nejde. Ne, teď ne, asi. No, jako za chvíli. Prostě... dík. Tak, tady máme další vodovou věc.
A no, zatím to asi bude všechno, co tady budeme mít. No, nevím, takže čekat, teďko půjdeme natěžit další kytky a za chvíli se vrátíme, tak čau.